tady nejsme v Reichenau, jsme v Feuerbachu. Aha, tak to je ale špatná, špatná značka. Tak jdem. Kamže to je dneska? Turmstein. Turmstein? Výborná, krásná soutězka se žebříčkama, s obyčkama, s udečkama, vodičkou. Ty. Nahoře ferátka, na kterou se tam těší. Určitě. Protože včera to bylo slabý. Tak, sem nejdem, my jdem někam jinam. Achtung, cosi. No a je to až tam úplně nahoru. Ale tamhle vidíme, tam jsme šli včera, že jo? Tam vidíme to údolíčko. A tady pod náma je cesta, kterou půjdeme asi tak za půl hodiny, takže máme co dělat. I'm on top of the world, eh? I'm on top of the world, eh? Waiting on this for a while now. Chystáme se na výšlap na Hojkupe alias Kopku Sena Bohnoje, což by měla být tady nejvyšší hora, předpokládám. Raksu, no. Po cestě máme dvě nebo tři hospody, takže dneska to bude veselý. Jestli vůbec na ten vršek dojdem. Jo, já vzhledem k tomu, že řídím, tak se mě to moc netýká. Tak.